Vítáme vás u podcastu Ve vlastních rukou, který vám bude přinášet nevšední témata k zamyšlení a podporovat vás v seberozvoji. Budeme sdílet životní transformace a příběhy lidí, kteří si dovolili jít vlastní cestou. Budeme přinášet tipy, jak poznat sám sebe a naplno využít svůj potenciál. Já jsem Laura. Já jsem Barča. A společně s našimi hosty vás chceme inspirovat k tomu, abyste vzali život do svých rukou. A udělali si ho takový, jaký jej chcete mít. Krásný den všem. Konečně téměř po dvou měsících, kdy jsme si užili vánoční zhon, natáčíme zase s Laurou společně. Ahoj, Lauro. Ahoj, Barču. Tak a dneska to bude šťavnaté, hnedka vysvětlím proč, ale ještě předtím vás chci upozornit na to, že Spotify, což je platforma, kterou téměř polovina z vás právě teďka používá, zavedla hodnocení podcastu v podobě hvězdiček, takže pokud nás chcete podpořit, tak běžte na náš profil Ve vlastních rukou ve Spotify, v té mobilní aplikaci je to nahoře, hnedka pod obrázkem a dejte nám 5 hvězdiček. Je to jenom pár sekund a nám to obrovsky pomůže, takže moc děkujeme. A teďka chci přivítat našeho dnešního hosta, kterým je Eliška Vája. Ahoj, Eliško. Ahoj, Barčo, Lauro, ahoj všichni. Hele, já zrovna tady Spotify, ahoj, já mi chci dát 5 hvězdiček. Ráda. Eliško, ty jsi mentorkou a průvodkyní žen. Nebudu vůbec se snažit to tady úplně zdefinovat, raději to nechám na tobě. Ale jenom chci říct, že používáš asi nejvíce cool slogan, co jsem u mentorek viděla, a to je nebuď suchá buchta, najdi svoji náplň. Lauro, nevím, jestli jsi to četla. Hrozně rozesmála, jak je to dvojsmyslné. Je, no. Tak Eliško, jaká je tvoje mise a hlavně proč? Děkuji za takový krásný úvod a možná úplně nejdřív bych chtěla pozdílet, jak tady ten slogan vlastně vznikl, protože já jsem jednoho nádherného dne v Praze vedla takový workshop smyslnosti pro ženy a sešli jsme si tam samý roštěny v podstatě a pak jsme si to užili a na konci tam vypadla tahle hláška z nás, nebuď suchá buchta, najdi svou náplň, a tak jako z toho workshopu vlastně jsme odcházeli tady s tím. Takže to je hodně o tom si vzít zpátky svou sílu a o tom, že smyslnost, sexualita, naše tělo, naše svatyně nebo jony nebo vagína, tak je posvátná a že si z toho můžeme dělat srandu a zároveň je to něco tak důležitého pro náš život, pro každodennost, pro vyživení naší esence a protože žijeme tak moc ve společnosti, která je orientovaná na výkon, na úspěch, na to tlačit se, tak zapomínáme tady na tu rozvernost a radost a potěšení a výživu a vyživení, který nám naše tělo přináší v každém momentě, v každém nádechu. A mojí misí je právě pomoct bytostem na zemi rozpomenout na jejich prvotní propojení s přírodou, a skrze to i podpořit rozkvět země a místo toho ničení, tak vidět prostě zelenající se lesy a všecko, co si dokážeme představit pod pojmem jako bujná hojnost. Jo? A ta bujná hojnost, ta příroda, tak to jsme i my ženy. A pokud jsme v té hojnosti toho potěšení, tak se to automaticky otiskává do naší rodiny, do všeho, do toho, co si bolíme, do toho, co tvoříme, jak tvoříme, do toho, co nakupujeme, jestli nakupujeme z Lidlu nebo prostě ze supermarketu, nebo jestli jdeme k farmářům a na trhy. A tím pádem potom se to otiskává do celé planety a do celého vesmíru. Je tam prosím tě potřeba propojení se muže se ženou při tom naplnění, nebo se může propojit žena sama se sebou, jak bys to rozdělila? Mm-hmm. Tak ono i v tom nebuď suchá buchta, najdi svou náplň, není zmíněný nic o někom dalším.
Takže to je taky super otázka, protože spousta žen si myslí, že potěšení jim musí dopřát někdo zvenčí nebo něco zvenčí. A to něco je buď to muž nebo žena, nebo nějaká jiná věc jako víno, jídlo, čokoláda, tarada. A to je super si tady to všecko mít. Jenže ta základní linka, kterou pokud nemáme propojenou, tak vždycky budeme hledat něco venku. Takže pro potěšení a pro tady tu za přírodu, jiskru v sobě, není potřeba vůbec nic zvenčí a je to něco, co je přirozeně v nás. A jenom to možná tím naším životem postupně jako zamrzlo nebo se schovalo. Takže jenom to jednoduše stačí se nadechnout a pomalu nechat tělo se hýbat a rozpomenout si. Takže ta náplň, ta šťáva v té buchtě je energie v životě? Přesně tak. A energie, která pulzuje každou buňkou těla, jednotlivého těla, mě v tobě, a která je úplně ta sama. Jo, třeba některé ženy sdílí, že se nedokáží propojit, nebo že jsou asexuální, nebo že to prostě to nejde, nebo někdo v životě neměl orgasmus, takovýhle věci. A já vím, že tady tu základní, tu esenci, tu životní energii v sobě máme všichni. A jak může tak ženy? Že to není o tom, že to nejde, ale je o tom mít tu zvědavost a kuriozitu a dovolit si se podívat do té hloubky. Řekla bys si nám, jak ses dostala na tuhle cestu? Co tě přivedlo? Ty brďo, kde začít tady v tom jako příběhu života? Protože asi to takový nejzranitelnější, co moji cestu otevřelo úplně nejvíc, je, já jsem byla profesionální atlet na střední škole a vlastně i předtím. A běželi jsme non-stop běh. A v jakém sportu? Běh. A tak všecko možný. Takový jako prostě dělej, co umíš, všechno umíš, tak dobrý, tak budeš soutěžit ve všem. Jo, já taky jsem tohle to dělala. Takže jsme běželi z Benátek do Benátek. Benátek jako český, do Benátek italských. Cože to vážně? No, jako výhru, hele. Byla to výhra za přespolní běh. Jsme dostali jako výhru běh, další běh. Moment. Z Benátek do Benátek není to jako, že třeba 1000 kilometrů? No já nevím, kolik je to, ale bylo to pár dní, asi 4 dny nám to zabralo. A cože, povídej dál. No. Tak to se mi líbí jako začátek cesty. Z Benátek český jsme vyběhli. No a mně se stalo, jako v tom týmu vlastně úplně těch nejvíc sexy atletů z naší školy, že jsem se při tom běhu počurala. A v ten moment nejenom, že samozřejmě jako jsem se úplně totálně styděla, ale v pohodě všecko proběhlo a já jsem začala prozkoumávat, jako co se vlastně děje, protože samozřejmě jsem neměla v 16 žádný děti, ani pohlavní styk, nic. A jak je možný, jako co nefunguje v oblasti svatyně, v oblasti bříška. No a to mě otevřelo tady tu cestu, že jako nejdřív jsem šla jako v 16, vlastně jsem se to stydila říct jako komukoliv, takže jsem šla k urogynekologovi a to mě poslala jako na testy a dal mi prášky a když se to nespraví, tak půjdeš na operaci a jenom, cože? Vlastně, takže jsem se rozhodla, že najdu cestu, jak tady to uvolnit, vyléčit, propojit se jinak přírodně. A to byl takový ten největší odrazový můstek. Jenom jsem se chtěla zeptat, jestli to byl jakoby nějaký delší zdravotní problém, nebo se ti to stalo jenom jednou? Bylo to opakovaně, nebo při běhu takhle se mi to stalo jenom jednou, ale třeba při, nevím, skákání na trampolíně, najednou jsem měla takovou jako nejistotu v tom všem, co jsem milovala do té doby. No, takže jsem začala zkoumat
a vydala jsem se přes různý objevování a techniky a k šamanům v Jižní Americe, k léčitelkám děloh a přes yin jogu, která jako takovýhle všechny věci, které vlastně mě zavedly k tomu, že to všecko, co je potřeba, je uvolnit moje tělo, uvolnit svaly, ničeho, nikdy o ničem nesoutěžit, nesnažit se jako dosahovat, být první a naopak vlastně se propojit s mou esencí uvnitř a s tím, co mi ta svatyně, to lhuno říká. A to bylo právě zpomal, nic netlač. A skrze to se mi zase otevřela velikananánská další cesta. Takže každý krůček vedl k dalšímu krůčku. Potom jsem začala pracovat s Yoni Vajíčkem, strávala jsem nějaký čas s Manta Kemčiem, což je daoistický master čínské medicíny. Takže všechny alternativní cesty, které jsem tak jako proskoumala, a tak mi dali nějaký puclík do té skládačky i škola pánevního dna v Česku, Renaty Sahany. Prostě všecko, každý ten kousíček měl nějaký dar v sobě, který jsem pozbírala. Takže to. A víš teď zpětně, jaká byla tvoje diagnoza? Hele, opak prolapsu. Prostě je to pánevní dno, které je jako tvrdé jako skála, což má spousta žen právě tady, co jsme už zmiňovali, jako s tím snažením se, nedáváním se na první místo, úplně totálním odpojením od svého těla, o tom, jako, že jde mi tělo, nebo hlava mi jde dopředu a tělo tak jako klopítá potom. Takže a to je v propojení i s tím, jak rodíme jako ženy, jo? Že musíme prostě do nemocnice, že to není přirozený, že se odstřihne placenta, která se normálně v kmenech, tak se placenta buď to usuší a dítě s matkou jedí, anebo část se zakope pod strom, kdy to dítě má ukotvený k zemi. Takže takových jako tradic, a který propojují vlastně naše tělo se zemí, je spousta a my jsme na to zapomněli. A proč bychom to měli jako si oživit, je proto, že skrze to my záříme. Skrze tady to propojení my jsme plně ve svém těle. Protože spousta z nás utíká z těla, utíká pryč a nechce tady být a nelíbí se jim tady a nebo prostě ten svůj život žijou tak jako na 2%, úplně otupělý. Takže ten rozdíl v tom bytí v těle je to fakt si užívat každý nádech a ať se děje, co se děje, prožívat emoce v plnosti, říkat svou pravdu, jako té škály, jak tvořit skrze tady tu nádhernou energii je spousta. A kde může třeba člověk najít tu odvahu, jak jsi říkala, říkat tu svoji pravdu? Víš, že tam třeba jsou myšlenky ohledně toho, jak nás budou ostatní soudit. Tak raději, víš, stojíme zpátky a nic neřekneme, aby jsme zapadli a nevyčnívali. Máš nějaké tipy, jak najít v sobě tu odvahu nebo tu sílu? A ono je to všecko propojené se vším, takže je to opět zpátky k tomu, kdo jsme. A pokud jsme ve svém těle, tak objevíme všechny strašáky, které tam jsou. Jako jsou třeba momenty, kdy jsme byli a kdy nám rodiče řekli v momentě, kdy jsme sdíleli něco, my jsme byli rozradostění, křičeli jsme na celý svět, jako že se nám něco povedlo, nebo že jsme si něco užili, tak nám řekli, to neříkej, buď sticha, to se nepatří, my tě teďka nemáme čas poslouchat. Pžu. A už jako je tam tady ten střípek, který si dáme do toho balíčku, co sebou neseme. A potom v ten moment se to někam v těle schová. A když my se do toho těla podíváme, tak zjistíme, aha, ono to tam bylo. Je to pravda? Jsem to opravdu já? Užu. Nejsem. A vrátí se nám kousek sebehodnoty zpátky a zjistíme, že tu pravdu můžeme říct. Jo? A to je jenom jeden z příkladů, jak to může vypadat.
Já bych se ještě vrátila k té tvojí vizi. Já jsem vlastně nedávno zavadila na komentář, myslím, že to bylo někde na YouTube, něco jako strašně závidím lidem, kteří mají svoji vizi a jsou do ní zapálení. A to vypadá, že ty úplně jasně máš. Bylo to vždycky tak, nebo tak ty znám jako část toho příběhu řekla, ale i tak, kdy nebo jak vlastně si věděla, že tohle je to, čemu se chceš věnovat úplně naplno. To znamená tomu průvodcovství žen. Baru. Já bych ti jako řekla, že já vůbec nevím, co dělám v podstatě, nebo jako co je moje mise. Víš, že úplně podobně jsem to měla, nebo jasně, mám ukotvení, mám nějaký směr a já to slyším taky od spoustu lidí, že tyjo, já si přeju mít tu jednu věc, tu jednu jedinou věc, za kterou jdu. No, jenže život je o tom, že se měníme. A to je to, ta jedna věc je ta, co je před námi, co nám dělá radost. A to je možná pro všechny, co tady jsou s námi dneska, že to, co ti dělá radost, co ti rozsvítí tvoje srdce, když se toho dotkneš, a tak je to ono, ten další krok. A ten další krok se bude dít dál. Jo, já jsem si vlastně tady tu misi úplně nevybrala. Jako někde, jo, předtím, když jsem tady spadla, když jsem se vydala na misi země, tak jako někde jsem si tam napsala, tohle já budu dělat možná. Ale opravdu se to jako mění a vyvíjí a není to jsem tohle nebo tamhle, to je spíš nálepka pro nás. A pro jako okolní svět to nejdůležitější je, baví mě to, kde jsem zrovna teď, tenhle moment, baví mě to, co přináším světu v tenhle moment. A pokud ne, co by mě bavilo a jak já to můžu změnit, jak se do toho mohu stoupnout a co jsou ty další kroky. Takže tohle je pro vizi. Víš, jakože, že to veliký proč jsem tady, takže se můžeme najít v srdci všichni. A jak už to vypadá, tak to je tak individuální a tak nádherný, pokud si to tam objevíme. A setkala se s tím, že jak občas udělat něco velkého trvá hodně dlouho a vlastně chce to spoustu kroků menších třeba k tomu cíli, aby se to zhmotnilo. Tak mezi tím třeba se ti ta tvoje radost posune do něčeho jiného a vlastně už jako ztratíš tu motivaci, jak se s tím vyrovnáváš. Ty mi úplně mluvíš z duše v podstatě, protože takových zkušeností mám spoustu. Já mám dva biznesy a pro mě bylo veliký opravdu jako překlopit, já tomu říkám 5D biznis, překlopit to tvoření do jiné reality, do toho i posvátního načasování, protože samozřejmě jako tolik projektů, já mám takový tvořící energii, právě ta životní energie, ta sexuální energie je tvořící energie a ta chce někam jít. A v momentě, kdy pulzuje námi, tak ji jako tak se rodí projekty jeden za druhým a to dokončit je, než se nám zrodí něco dalšího. Tak to je přesně o tom jako ukotvení se v tom, co dělám, a taky často pro ženy nebo i pro muže jejich příběh zrození. Protože to, jak jsme se narodili, ovlivňuje to, jak my jsme schopní rodit projekty a dokončovat je. Jo, takže třeba já z osobního příběhu, to teďka tak jako tím procházím a objevuju jiný zákoutí, je to, že jsem se narodila nebo v nemocnici byla mamka úplně sama a potom štěká mi tady Šimša, to je můj pejs, moje psice, možná slyšíte, říká ahoj. Takže tam byl prostě dlouhý proces v tom, než jsem se narodila a pak jsem se vykloubla jako v 5 minutách v podstatě. A zároveň potom mě mamka nebyla schopná kojit, nebo nám to tam nefungovalo. Takže tady v tom i můžeš, každý z nás si může najít,
jak ty projekty my, co nám tam jako ladí, co nám tam neladí, jestli je to dlouhý, jako ten náš porod, nebo jako ten můj porod, a potom mě to dítě, ten projekt, nejsem schopná ho vyživit a ani mě nevyživuje zpátky. Takže to jsou takové jako nuance energetické, které je potřeba vyladit a nacítit a v sobě vlastně zintegrovat, abychom mohli ten porod mít orgazmický a blažený a jednoduchý a nádherný. A postupem času já, jak tady ty místa a momenty objevuju, tak mi to jde mnohem, mnohem líp, protože vím, že potřebuju tým, že potřebuju podporu, že na to nejsem sama. Mm-hmm. A opravdu jako tady v tom, když začínám nějaký projekt, tak si napsat jako tu posloupnost toho, a pokud vím, že mi to nejde nějaký krok, tak už si tam dopředu naplánovat, že mám někoho, kdo mě bude prostě takhle pošťouchávat, že mi to půjde a že to doladím, nebo si tam dám nějaký časový limit, kdy vlastně ho chci dokončit a naplánuju si to. A to není jako jednoduchý, protože samozřejmě i jako ženy tak máme cykličnost a vytváříme, rodíme projekty v cyklech. A je důležitý se v tom měsíčním cyklu k tomu projektu věnovat podle energií, který námi prochází. A potom zase další měsíc se tomu věnovat energii, který prochází. Takže to je trošku rozdílný od toho, jak fungují muži, ty jsou ve solární energii sluneční, ženy lunární, a oni vstanou, jedou, jdou spát se sluncem. Jo? Ty mají takovýhle okamžitě jednodenní cyklus. A my jako ženy a potřebujeme jako ten další proces toho porodu, zrození toho projektu. Tak tak. Tohle přišlo. Super, takže u tebe vlastně je to i hodně o tom znát svoje jakoby slabší stránky, vědět, kde prostě nám to ještě nejde, naplánovat si to dopředu a zařídit si třeba tu podporu. A zároveň jsi mluvila o tom, že to ještě vylaďuješ, takže vlastně na těch svých jako kdyby slabších stránkách pracuješ. Mm-hmm. Pochopila jsem to správně. Mm-hmm. To nejkrásnější na tom je, že my můžeme žít v té své zóně geniusu, což znamená, že my nepotřebujeme ty slabší stránky vylaďovat, ale mm-hmm. potřebujeme o nich vědět a mít někoho, pro koho je to ta zóna mm-hmm. geniusu. Aby tam byl ten balans. Mm-hmm. A taky někdy je ta naše zóna geniusu zastřená nějakou tou zkušeností třeba z toho porodu a tak, takže pro mě vždycky to je takový moje největší ne motto, ale taková pozvánka k tomu je opravdu si volit to tělo první a prozkoumávat, co tam je, protože v tom energetickém poli, v tom kvantovém poli se všechno děje, což je mimo naše tělo, což je skrze portál srdce, a my si to můžeme vyladit a tvořit si svoji realitu a potom se ta realita zmotní. Mm. Jo, takže to je i třeba 5D business, nebo taková ukázka toho, jak to funguje, že my jsme tvořitelé reality a samozřejmě fyzické tělo nám zobrazuje to, co někde v energii, ve kvantovém poli se děje, nějaké záznamy, které tam jsou. A my, když nejdříve vytvoříme ten prostor, ať je to projekt nebo partner, prostor našeho posvátného partnerství, muže, kterého si voláme do života, nebo ženy, tak nejdřív vytvoříme a dáme si tam specifické kódy ve kvantovém poli. Já vím, že tady mluvím trošku jako kosmicky, ale opravdu jako tak to funguje. Máš to vyzkoušené. Mám to úplně na plný pecky vyzkoušený. A potom se to může zhmotnit v realitě. A zhmotní se to z toho místa už vytvořeného, což znamená, že my nejedeme jako slepě, bez toho, abychom věděli, co tam uvnitř je, ale už právě vědomě tvoříme. A v tom je ta síla, v tom je to kouzlo a ta lehkost, mm-hmm. jednoduchost a zázračnost zároveň.
Tak není právě to, co si teď popsala, přesně ta vize, kterou člověk musí mít, ať už je to vize toho partnera nebo toho projektu, až bude zhmotněný? Já bych řekla, že vize, já taky říkám, že jsem vizionář a vize je spíš to, co já vidím jako, budoucnost, jako možnost, jako časovou linku v realitě, jako jednu z možností. A tady to specificky já bych nazvala, jako záměr je taky něco trošku jiného, protože záměr, my si pošleme do vesmíru záměr, něco se nám vrátí. A tady to bych fakt nazvala jako tvoření vlastní reality, protože my do toho pole jdeme, my si tam specificky navolíme a potom to necháme jako projít, přijít a vytvořit skrze nás. Eliško, co znamená, jdeme do toho pole, mohla bys to popsat konkrétně během meditace, nebo jak se dostaneme do toho pole? Mm-hmm. Ne. Úplně nádherný příklad je třeba, a to se vrátím k posvátné sexualitě, a při milování, sebeprozkoumávání, my se dostáváme do rozšířeného stavu vědomí. Tady v tom rozšířeném stavu vědomí my můžeme kouzlit. To je ten moment, kdy moment orgazmu je moment, kdy všecko je propojené. Jo? A nebo můžeme použít dech. A to je hodně, protože co o tom, o čem se bavíme, je jako takový advanced quantum vlastně tvoření. Je to už posloupnost toho, že já jsem se nějakým způsobem otevřela, uvolnila ty starý, ty nánosy, ty věci, které nejsou ani moje. Otevřela jsem svoje tělo, jsem nějakým kanálem, vím, že jsem mnohem víc než tady ta fyzická stránka. A v ten moment já vnímám a cítím, že je něco a existuje něco mnohem víc, než jsem jenom já. A to něco mnohem víc je právě to kvantové pole, kde je všechno propojené energeticky. Jo? V multi vesmírech, v multi realitách, v multi časech, kdy každý tady ten moment, kdy jsme spolu, existuje v různých časových linkách, což znamená ve stejný moment v různých provedeních. A my díky své vibraci si volíme, kde v tom provedení jsme. Stačí možná teďka se nadechnout pro vás, co posloucháte, dát si pravou levou ruku na srdce a jenom párkrát se do srdce nadechnout a začít si jemně dýchat do srdce. A nechává to srdce, ať se otvírá, ať vibruje, ať pulzuje a ať říká cokoliv, co říká. Jenom tu přítomnost vedu do srdce. A potom, já vám nechám ještě chviličku tady na to propojení, na to nacítění, kdy ta energie proudí do srdce, kdy ta plná přítomnost je v srdci. A v ten moment, kdy cítím to teplo, to bezpečí, tu lásku, tak se otvírá portál. A ten portál je v srdci. A ten portál vede do všech míst, do všech vesmíru, do všech dimenzí, do všech realit, do všech možností, které jsou pro tebe možné. A to já můžu vidět, buď to skrze svoje třetí oko, můžu to cítit jenom jako pocit, že to tam je, nebo věřím, že to tak je, nebo to vím. I když jsem to třeba nikdy neslyšela, tak vím, že to je to ono, protože mám husinu, nebo prostě jo, nedává to vůbec žádný smysl, ale jo, to je ono. A tohle je úplně jednoduchý propojení. Takže vnímáš husinu jako znamení, že je něco, co je správně? Určitě. Když třeba něco vyslovíme nebo s někým se propojíme a máme husinu, tak jako wow, to fakt odlo, to je to ono. Mm-hmm. To
to je ta pravda. To tělo ví a to tělo samo ty signály vysílá. Takže když říkáš, že to nedává smysl, tak to je spíš něco, co hlava nedokáže pochopit. Ale to tělo funguje jako kdyby na jiném principu. Přesně tak. To tělo funguje na principu právě toho našeho elektromagnetického srdce, které vysílá impulzy. A spousta vědeckých studií dokázaly, že vlastně srdce má mnohem větší elektromagnetické pole než náš mozek. A to samé naše střeva. A, takže tady v těch místech jo, je ta naše moudrost. A je nádherný, když mysl může sloužit našemu srdci. To je potom, to se potom dějí v zázraky. Kdy dokážeme skrze to naše vědomí, skrze tu práci, kterou jsme na sobě udělali, tak dokážeme navnímat, kdy nám mysl říká blbosti a srdce chce něco jiného. Ty jsi začala s tím, že skáčeme přímo do těch advanced kvantum věcí, tak můžeme se zkusit jakoby vrátit úplně na začátek. Ty si vlastně říkáš quantum soul mentor, že jo? Co to jako kdyby znamená a co jsou teda ty basics? Děkuji za tuhle otázku. Jo, kvantová soul mentorka. Úplně základy, ty jsme popsali, nebo skrz i tu meditaci srdce jsme popsali to, že opravdu tady to fyzické tělo je schránka. Že existuje mnohem víc než naše fyzické tělo a skrze naše fyzické tělo my máme možnost si tady na téhle zemi to užívat. A zároveň, když se propojíme s naší esencí, s naší duší, tak zjistíme, že to všecko, co jsme zapomněli tady při tom příletu na zem, je úplně jednoduchý a že to v základu je, že jsme láska, že jsme světlo a že jsme sem přišli zářit a to je všecko, co potřebujeme dělat, co jsme kdy potřebovali dělat. A v tom se tak jako krásně uvolníme a začneme si hrát. A v ten moment přichází ta hra v tom kvantovém poli, protože se naše vědomí otvírá a my jdeme do míst, do kterých můžeme jít jen skrz naše otevřené srdce. Ono se vlastně říká o lidech, je on září, tak to bude asi někdo, kdo má v sobě to světlo, které skrz tu tvář, ten obličej proudí ven, nebo to vidíme na obličejích jiných lidí, kteří třeba mají hlavu dolů a jsou stísnění, že naopak potřebují nějak se rozzářit. Víš, to světlo, jako kdyby už v tom bylo obsažené. Přesně tak. Přesně ta jiskra, která je v nás, nebo ta záře, tak ta začíná v tom prozkoumávání a sebeprozkoumávání těla a vracíme se zpátky k posvátné sexualitě, protože pro někoho, kdo třeba tady to nikdy neslyšel, nedělal, tak to je úplně to základní, objevit to svoje tělo a pomilovat ho a to neznamená dostávat se do orgazmu, ale spíš být v naprosté přítomnosti s tím vším, co v tom těle objevím. A je to proto, aby se naše tělo otvíralo, aby se cítilo v bezpečí, aby důvěřovalo, protože v těch předešlých zkušenostech se to bezpečí a důvěra a možná ztrácela a proto se třeba někdo jako začne schovávat, protože ta jiskra, ta esence se stává menší a menší a menší a ta naše pravda. A ten opak je, když já pomaličku začnu objevovat, co to moje tělo chce, co ho baví, co mi dělá radost, co mě naplňuje a tím se začne rozsvěcet buňka po buňce a najednou se ten člověk z toho staženého stává zářícím. Můžu se zeptat, od koho se učíš ty nebo učila? Třeba kdo jsou nebo byli tvými největšími mentory? To se mě asi ještě nikdo nezeptal. Já
Úplně jako nejvíc, nebo na začátku cesty, to pro mě byly právě úplně jako neznámí léčitelé, který jsem našla někde v džungli v Amazonii nebo tak. Pak, jak už jsem zmínila, Manta Kachiu nebo Maanandou Saritu, to jsou jako tantrický mistři, ale úplně nejvíc právě ta touha objevit, co moje tělo dokáže, co tam je, co cítí. A to takže úplně jako na 1000000% je to příroda. Kdy jsem byla třeba 14 dní ve tmě, tak to je spíš propojený s ní objevit tělo. Tak dlouho? No. A nebo jo, jako všechny možný tady ty léta objevování byly takový ten drive po tom, co tam vlastně ještě je, kromě té fyzické stránky a jak já to můžu dál předat. A vlastně to všechno, co jsem objevila skrz tady ty roky, tak předávám dál v takových jako víc už ukotvených věcech, kdy někdo nemusí jít do tmy, ale zároveň pokud je to volá, pojď. A pozorování rytmu přírody, měsíc jsem různý fasty, džusování, breatharian journey, to nevím, jak se říká česky, jakože jenom žití z prány, ze vzduchu. Takže to jsou jako ty kryje, které už tradice doporučují vlastně v tom očištění té fyzické stránky, abychom si mohli rozpomenout. A vnímáš se jinak, než v porovnání, kdy jsi začala tady na téhle cestě? Vnímáš sama sebe jinak? Mm-hmm. Úplně. Já cítím, že jsem začala jako každý člověk, jako úplně v hustých energiích toho, kde jsem vyrostla, toho, že jsem se nedokázala vlastně vyloupnout z toho hnízda a odloupnout se od těch všech jako starých programů a vzorců a postupem času a tím mým, jako já vím, že je možný mnohem, mnohem víc pro mě, tady to mi nedává smysl. Jo, ta moje duše možná, nebo ta moje esence do těch těla mě táhla po tom poznání. A to já cítím i tady ve vás, i ve všech, co posloucháte, že tam je něco jako já chci vědět víc. A pro mě úplně nejbližší jsou praktiky z tibetského Vajrayana buddhismu nebo některé ajurvédské praktiky, hinduismus. A tady ty jako cesty byly prozkoumány a zároveň my tvoříme nový svět. Jo, teď už jsme úplně na jiné úrovni bytí a žití, že třeba některé praktiky, které byly sdíleny před 100 lety, už nám jako neslouží, protože my jsme společnost, která čučí do počítačů a na telefony. A takže to jako vrácení se k přírodě a prozkoumání těla a odpojení se, to já dělám každý měsíc, vypínám telefon, jako je to moje, to je můj kostel, dejme tomu, že prostě fakt jako si to dávám, dopřávám a spousta lidí ne. To je největší wellness dneška asi, dnešní doby. Přesně tak, takže kdykoliv, kdy ten prostor a čas je úplně jenom pro sebe, nerozdávání se nikde kolem, tak tam je ta možnost největšího objevení, sebeprozkoumání a tím i rozšíření vědomí. Mhm. V poslední době se setkám na internetu s tak trochu posměchem na podobná témata. Dokonce někteří lidé jsou toho názoru, že vlastně podobní koučové nebo mentorové mohou těm klientům i uškodit. Co bys jim na to odpověděla? Jak víš, že ty tvoje metody pomáhají a neškodí? Protože jsem je všechny prožila a zažila. A protože jsem tady a zářím. A samozřejmě každý má svoji vlastní cestu a já můžu stát v té integritě, protože opravdu jsem ukotvená v tom, co funguje, co nejenom vidím kolem sebe, ale opravdu jsem jako na každý buňce svého těla zažila. Takže
je moc důležitý, i protože jako je hejno online coach mentorů teďka, tak no, právě. Najednou jako každý je coach nebo mentor, tak v tom je moc důležitý zase poslouchat to vnitřní vedení, kam mě to volá, a každý propojení je určitý, má určitý dar, a je moc důležitý si volit, vědomě si volit, do čeho já dávám energii, do čeho investuju. A já osobně se jako s posměchem nesetkávám, nebo vůbec to vlastně v mém poli ani není, protože to pro mě neexistuje. Jo, že to vědomí, ta úroveň vědomí některých lidí, kteří by se chtěli posmívat tomu, třeba i s Helčou, která je víc vidět, se kterou spolu tvoříme Magnetic, což je kvantový program, tak tam už to vidím třeba trošku víc, protože ta společnost, která je v té hustotě, v tom, takhle to vždycky bylo a takhle to vždycky bude a dej mi párek a jedem. Tak vůbec nedopřám, tak prostě zůstává tam, kde je, a ať si tam je. A to důležitý pro mě je, jako, a pro podle mě i hodně z nás, teďka, co tady jsme spolu, tak se ukotvovat v té důvěře, že já opravdu to, co nesu, a tu misi, kterou možná vím nebo nevím, tak je mnohem, mnohem větší, než si dokážu představit, a že to moje světlo je tak důležitý tady sdílet, i když to okolí třeba nepřijímá. Já jsem zrovna posílala nebo sdílela, že hodně lidí si říká, já jsem se asi zbláznila nebo zbláznil, když zažívají nějaké rozšířené stavy vědomí, že najednou něco překlikne. A nebo okolí jim říká, hele, ty jsi zbláznil, když si zvolíš teďka být na vodním pustu na týden. Jo, že prostě to je něco, co ještě není rozšířený, a za chviličku se to třeba stane něčím, co je úplně normální. A to si já přeju, že jako naše evoluce je něco, co je normální. Naše emoce a to, jak žijeme, naše pravda, je něco, co je naprosto přijímaný a normální. Propojení a podpora každého je něco, co je úplně přijímaný a normální. A že neexistuje nějaká soutěž, jenže k tomu ještě potřebujeme dostatek lidí, kteří tady na té vlně jedou taky a směřují. A zároveň tím příkladem toho našeho života my sdílíme tu jiskru a to, co předáváme. Takže takhle. Ty jsi zmínila Helču, to jsi myslela Helenu Houdovou, jak jste se seznámili? Myslela jsem Helenu Houdovou. My jsme se seznámili úplně nádherně na Bali. Já tady dneska s vámi mluvím z mini ostrůvku, který je hnedka vedle Bali, jmenuje se Lembongan, tak tady žiju už rok. A každopádně s Helčou jsme se potkali v nahrávacím studiu, kdy jsme obě nahrávali takový vysokofrekvenční alba, dejme tomu, jo, alba, a písničky, které předávají určitý zprávy. Myslím, že Helča nahrávala hudbu pro posvátní milování, já jsem nahrávala hudbu pro důvěřuj přírodě. Takže takhle jsme se poprvé poznali a byla to v podstatě láska na první pohled. A potom nám trvalo chviličku, než jsme se opravdu spojili jako ségry, jako sestry duše, a začali tvořit. A teď spolu tvoříme třeba ten program Magnetic, kvantový program, nebo tak jako jsme a užíváme si, hrajeme si s krystalama, koupeme se tady v nádherných průznačných vodách a společně se channelujeme různý věci a tak. Takže je to jako krásný přátelství, který se tvoří a roste. A kdy začíná ten váš program? Hele, zrovna za 3 dny.
Takže nevím, kdy tady to bude live. Každopádně ty prostory kvantový jsou skrze nás dílený, takže zvu všechny, pokud tě to volá, tak se podívat na to, co předáváme, jak to předáváme a pokud to s tebou vibruje, tak se přidat. Děkujeme za pozvání. Mohla by si nám, Eliško, popsat, jaký je tvůj všední den? Či nevšední den? V kolik hodin vstáváš? Jestli vstáváš ve stejnou dobu nebo jsi ve flow, takže máš každý den velice specifický? Cykly. Takovým jedným slovem to shrnu, což za co jsem moc vděčná, za to, jakou realitu jsem si teďka vytvořila, protože mám nádhernou svobodu v tom opravdu poslouchat svoje tělo. Mm-hmm. Což znamená, že já bych se na to podívala spíš jako ne den, ale i měsíc, den a měsíc. Mm-hmm. Protože ten den je pro mě, většinou si vstanu v 6 s východem slunce, podívám se na východ slunce, nasaju energii, jdu se vykoupat do oceánu, medituju, vytvořím si svůj kouzelný elixír, ten si vypiju a pak je buď to kundalini yoga nebo yoga, prostě nějaká praktika. A potom si jdu tvořit to, co je potřeba, to, co mi tak jako blikne třeba před meditací. Jo? To je taky třeba základ toho tvoření ve kvantové realitě, kdy opravdu ráno jsem v tom kvantovém poli a vytvářím gridy, tvořím propojení s bytostmi, s dušemi, které přichází do pole, které já vytvořím. To je taky trošku zase jinak, jiný slova, který možná neznáte. Takže takhle já trávím jako v té meditaci a v tom kvantovém poli to ráno, nebo brzké ráno. Mm-hmm. A potom, když mi tam něco zabliká, jo, v tom teďka od guidu, od průvodců, od Sirianů, tak tohle jde teďka udělat, tak to je pro mě jako to, ta jedna věc, která je potřeba udělat a taky tu pár věcí, které mám třeba z předešlýho dne, tak to mám tak jako na seznamu toho, co je potřeba. Mm-hmm. Jdu třeba nahrávat, jako dneska. Mm-hmm. A většinou si vytvářím prostor pomilování s přítelem, nebo surfování, nebo prostě tvoření jídla. Mm-hmm. A určitě vždycky západ slunce. Dneska zrovna, protože nahráváme, tak je to jako výjimka. Většinou jinak, to si vždycky musím říct, jako dneska to je v pořádku, nebudu, neuvidím západ slunce, dám tu energii jinam, tak si tak jako dohodnu se sebou. Ale jinak vždycky západ slunce a pak hraní na krystálový, na křišťálový mísy, zpěv, oheň. Pracuji s přírodními elementy víceméně. Podle mě je to úplně jako součást člověčího života pracovat s elementy, protože jsme vytvořeni z elementů a z energií. Takže je to takový priestess mission a zároveň jako já nemusím vstát, když moje tělo nechce, jako třeba když mám měsíčky, jo, tak cítím víc takový bytí uvnitř a strávím celý den bez telefonu, strávím ho v posteli nebo v oceánu hnedka u našeho nádherného kouzelního baráčku. Takže ty dny jsou daný rytmem uvnitř mého těla, který je propojený s měsícem, s přírodou. Dneska zrovna je úplně. Ano, dneska je v raku. Takže to je pro mě moc důležitý dávat prostor emocím, sdílet. Já jsem si zvolila žít v komunitě, což je pro mě úplně nový. Jako máme každý svůj prostor, takový baráček a zároveň jsme tam spolu. A je to jako fakt úplně nádherný zvolení si bytí jako s rodinou duše, s lidmi, kteří jsou na stejné vibraci, kteří podporují se vzájemně a je to takový jako fakt nádherný. Je to prostě vesnice, kterou
nebo takový základ vesnice, kterou bych si přála, aby se ty naše vesnice jí staly, vrátily se zpátky k tomu a společně jako s moderními technologiemi a s tím vším, protože to vůbec neodmítám, to je součástí naší evoluce a je to super. A zároveň bychom neměli zapomínat na to ukotvení a na přírodu a na tu zemi, na který tady, která nás hostuje. Jo, no, mě by právě zajímalo, jestli se dá jakoby takový život vést i někde jinde, než na speciálním malém ostrově vedle Bali, víš? Dokážeš si představit, že bys takhle žila v Česku, Elišku? Ne. Ok, dobrý. Nedokážu, protože jako jsem si tím prošla, tím prostorem, a já tam vnímám, že jsem tam narodila a moje mise dokonána tímto. A to je právě ta cesta, jako objevit, kde je to pro moje tělo to nej, co mě nejvíc vyživí. Pro někoho to nemusí být moře, pro někoho to může být hory. Jo, a já jsem vděčná za to, že vlastně skrze fakt tu odlepování a naučení se tvořit v té kvantové realitě jsem si dokázala tím jako vytvořit tu realitu, která mě fakt vyživuje na všech úrovních. Takže to je taky úplně krásná otázka. Možná jako je pro vás něco, co vás podpoří, protože jako ta duše vede vždycky domů. A jak vnímáš třeba utrpení, když nás duše vede a prožíváme utrpení v životě, tak to je taky ta cesta, kterou si ta duše vybrala? Mm-hmm. To utrpení je brána do větší svobody nebo většího rozšíření. Mm-hmm. Protože když neposloucháme, tak trpíme. A protože neposloucháme, tak trpíme, tak nás jako tak vesmír nám potřebuje dát něco, aby jsme si fakt teda uvědomili, že musíme změnit. Jako na probuzení něco. No, přesně tak. Mm-hmm. Jo, a někdy to utrpení je právě takový jako probuzení, že to není ani proto, že bychom neposlouchali, ale že to je ten moment boom. Mm. Teď se probudíš. A uvědomuješ si, který byl ten tvůj moment? Bylo to při tom běhu z Benátek do Benátek nebo později? Ale já jsem tady ten moment asi neměla, protože pro mě je to probuz, jako ten jeden moment. Aha, jo, že to bylo jako tak běh do prostě byly momenty, třeba běh do Benátek. A potom jsem si přetrhla kolení vazy v jednom koleni, druhým koleni. Já jsem ty věci už zapomněla, víš? Jo, že právě. A měla by si nějakou zprávu pro naše posluchače, co by si třeba měli uvědomovat každý den? Že nemusí nic nikde hledat, že se stačí podívat dovnitř a že příroda je uvnitř. Krásný, děkuji. Já taky děkuju, holky. Nádherný a vám všem, co posloucháte. Moc děkujeme, Eliško, za pozvání do tvého pole. Já taky moc děkuji. Kouzelný den. Ahoj. Jo, měj se krásně. Moc jsme rádi, že jsme tě poznali. Ahoj, měj se krásně. Máme radost, že jste se doposlouchali až do tohoto bodu a když už jste tady, tak moc by nám pomohlo, kdybyste nás začali odebírat anebo úplně nejlépe nám nechali recenzi na Apple Podcasts anebo na stránce českepodcasty.cz. Obojím nás hrozně moc podpoříte, protože díky tomu náš podcast získá větší autoritu u vyhledavačů a čím víc nás umělá inteligence bude uznávat, tím snáž náš podcast bude růst a my se mu budeme moct ještě více věnovat. A kdybyste nevěděli, jak nás odebírat, tak jde to zdarma přes nejrůznější aplikace, které fungují jak na telefonu, tak na vašem počítači. Ty největší jsou Spotify a Apple Podcasts. Pokud vám ani jedno nic neříká, tak doporučujeme začít s aplikací Google Podcasts, kterou si můžete buď stáhnout do telefonu, anebo ji používat přes webový prohlížeč. Zadejte do ní ve vlastních rukou a klikněte na odebírat. Dále dáváme materiál na Instagram a na Facebook, kde na naší stránce nahoře můžete stisknout tlačítko sledovat, anebo nám dát like. Pokud máte jakýkoliv nápad, jak bychom náš podcast mohli zlepšit, napište nám e-mail na adresu podcast@vevlastnihrukou.cz. Moc děkujeme za vaši podporu, mějte se krásně.